Ahoj, já jsem Honza Benda a dneska tady mám pro vás přehled top 10 neurovědeckých výzkumů meditace z let 2004 až 2018. Nejspíš víte, že různé typy meditace mění nejen funkce, ale i strukturu lidského mozku. A výzkumů, které to dokládají, jsou dnes již stovky. Pojďme si nicméně stručně představit 10 opravdu zajímavých výzkumů, které nám umožní pochopit, proč je dnes meditace takovým vědeckým hitem. Začněme malým ohlédnutím do historie. V roce 2004 vzbudil značný ohlas výzkum provedený v Madisonu Antoinem Lutzem, Richardem Davidsonem a dalšími kolegy. Tito vědci sledovali pomocí EEG mozkovou aktivitu Matthew Ricarda, buddhistického mnicha francouzského původu, během meditace laskavosti a soucitu. Zjistili tenkrát, že amplituda Matthewových mozkových gamma vln byla během meditace vyšší než jakákoliv amplituda předtím, kdy zaznamenaná v neurovědecké literatuře. Matthew si tak získal přízvisko nejšťastnějšího člověka na světě a vědci začali chápat, že změny, k nimž meditaci dochází, je díky současným technologiím možné měřit. Sarah Lazar a její tým o rok později zjistili, že zkušení meditující měli ve srovnání s kontrolními subjekty tlustší šedou mozkovou kůru v některých oblastech. A to byl bod zlomu. Tehdy to byl šok. Zjistilo se, že díky meditaci se změnila struktura, hmota mozku. Po tomto zjištění začalo neurovědeckých výzkumů meditace samozřejmě rapidně přibývat a přicházely další objevy. Robert Levinson a Paul Ekman provedli například zajímavý experiment opět s francouzským mnichem Matthew Ricardem. V době, kdy se Matthew věnoval meditaci všímavosti, spouštěli bez varování ze skrytých reproduktorů silný úlekový akustický podnět. Znělo to podobně, jako kdyby někdo bez varování vystřelil blízko vaší hlavy. A s pomocí polygrafu sledovali autonomní fyziologické a obličejové obranné reakce v Matthewově těle. Tentýž úlekový akustický podnět pak spouštěli i v době, kdy měl Matthew nad něčím usilovně přemýšlet a nebyl tedy všímavý. Zjistili, že všechny sledované obranné úlekové reakce byly během meditace všímavosti výrazně menší než během přemýšlení. Experiment tedy potvrdil předpoklad, že všímavost eliminuje z automatizované obranné reakce probíhající mimo naše vědomí a umožňuje nám reagovat vědomně a svobodně se tedy také pro nějakou reakci anebo nereagování rozhodovat. Také Tammy Kral s Richardem Davidsonem a dalšími zkoumali reakce dlouhodobých meditujících, tentokrát na obrázky vzbuzující pozitivní nebo negativní emoce. Zjistili, že reaktivita amygdaly na obrázky vzbuzující emoce byla u dlouhodobě meditujících významně nižší než u nemeditujících subjektů. Meditující tedy dokáží měřitelně lépe regulovat své emoce. Jak to ale dělají? Britta Helcel s kolegy v roce 2011 popsali 4 cesty, jimiž meditace všímavosti ovlivňuje naše prožívání. Popsali vliv meditace za prvé na regulaci pozornosti, za druhé na uvědomování si těla, za třetí na regulaci emocí a za čtvrté na změny v chápání sebe sama. A i když zde uvedený článek pouze shrnuje a interpretuje výsledky jiných výzkumů, doporučuji vám si ho přečíst. Pomůže vám porozumět tomu, jak meditace ovlivňuje náš mozek. Pojďme ale dále. Pokud jste četli knihu Všímavost a soucit se sebou, tak víte,
jakou neplechu v naší mysli dělá takzvané konceptuální já. A víte také, že meditace všímavosti a vhledu, naše sebepojetí neboli chápání toho, co je a jak funguje naše já, postupně, ale poměrně radikálně mění. A Norman Ferb se svým týmem v roce 2007 na meditujících subjektech odlišili, kde je v mozku lokalizováno takzvané minimální já, tedy prožívající subjekt, a kde konceptuální nebo též narativní já, tvořené různými příběhy o já, odehrávajícími se v minulosti anebo budoucnosti. Konceptuální já, spojené se vznikem sebestažných pocitů nadřazenosti nebo méněcenosti, je v meditaci postupně eliminováno. A právě díky tomuto výzkumu vědci začali chápat, kde v mozku toto problematické já hledat. Judson Brewer se svým týmem zkoumali zkušené meditující a zjistili podobně jako Norman Ferb, že takzvaná defaultní síť, tedy část mozku spojovaná s konceptuálním já, je u nich na rozdíl od začátečníků neaktivní. A to ať již se věnují meditaci soustředění, meditaci všímavosti, anebo meditaci milující laskavosti. Zmapovali pak i funkční propojení, charakteristická pro pokročilé meditující, a odhalili tak mechanismy, jakými v mozku meditace působí. Judson se jinak zabývá také všímavým zvládáním závislostí a určitě neuděláte chybu, když se seznámíte i s jeho dalšími pracemi. Také Jer Dor Zidrman se svými kolegy podrobněji u zkušených meditujících mapovali konceptuální já, minimální já, i vědomí, v němž já není vůbec přítomno. Pro pochopení pokročilejší meditace jsou výsledky tohoto výzkumu zásadní. Nechcete-li tedy zůstat na povrchu, přečtěte si, co ve výzkumu zjistili. Pomalu jdeme do finále a já zde chci s respektem zmínit ještě výzkum mladé doktorantky Alexandry Martelly, který provedla se svými kolegy na Univerzitě státu Virginie v Richmondu. Týká se sice všímavosti samotné a nikoli meditace, ale je natolik zajímavý, že ho zde zkrátka chci uvést. Tento experiment zaznamenával reakce účastníků na odmítnutí v rámci interaktivní počítačové hry. Výsledky ukázaly, že všímavější účastníci, na rozdíl od těch nevšímavějších, nepotřebovali vědomě regulovat a zpracovávat žádné nepříjemné pocity a dokázali se s odmítnutím snáze vyrovnat. Alexandra a její kolegové tedy zachytili jeden z klíčových mechanismů, jakými všímavost ovlivňuje regulaci emocí. A myslím, že o Alexandře ještě uslyšíme. No a máme tu poslední, desátý výzkum. Jak víte, ve vědě se v uplynulých letech stal velkým tématem také soucit k druhým i k sobě samému. Uveďme si proto alespoň tento jeden výzkum týkající se soucitu. Hakon Engen a Tanja Singer z laboratoře v německém Lipsku zachytili a popsali, které části mozku jsou aktivovány při zaujetí soucitného postoje k utrpení druhých. Položili tak základy k neurovědeckému výzkumu soucitu, který se nyní rozbíhá na plné obrátky. Myslím si, že vlna vědeckého zájmu o soucit se teprve začíná zvedat a věřím, že soucit bude v psychologii brzy jedním z nejžavějších témat. Mrkněte proto i na tento článek. To byl tedy přehled top 10 neurovědeckých výzkumů meditace. Pokud vás meditace, všímavost a soucit zajímají, nezapomeňte, že na tomto YouTube kanále najdete řadu dalších zajímavých videí z této oblasti. A o spoustě dalších výzkumů se dočtete také v knize Všímavost a soucit se sebou, anebo jste-li odborníci, třeba i v mé disertační práci. Pokud se chystáte psát diplomovou nebo disertační práci a chtěli byste se věnovat meditaci všímavosti, soucitu, anebo nepřipoutanosti ke konceptuálnímu já, můžeme navázat spolupráci přes stránky mindfulness.cz. Každopádně ale nezapomeňte a buďte
na sebe hodní a mějte soucit sami se sebou.